Netoč. No tak si nový koupáš? Mami. Můžu, musím dokonce. Oni to? Ahoj. Ahoj. Čau. Aličko, řekni něco Martince, podívej, Martinka tě natočí. Řekni, mám zlost. Řekni, půjdu se koupat. Půjdu se koupat. A dostanu lízátka. Dostanu velký lízátka k narození na 18. A kolik jich dostaneš, Aličko, k těm? Hodně. Když ti bude 18, tak kolik musíš dostat lízátka? Hodně. Hodně? Mám, víš to, jestli ti to vadí, fajn. Aličko, mě to nevadí. Můžeš dostat, kolik lízátek chceš k 18. To dobrý to, jestli ti to vadí, a malý nebo velký? Velký rozhodně, když ti bude 18, to už budeš velká. A to je ostuda, když budu velká ženská lízat velký lízo. To je ostuda. No, tak si ho můžeš lízat doma, to nikdo neuvidí. Že jo? A to je taky doma ostuda, když budu doma ženská. Ale my to na tebe neprozradíme. Takže to nikdo nebude vědět, pokud tě Martina nepřijde natočit zrovna třeba. Ale a co dostaneš ještě k těm 18. narozeninám vláčku? Zbíječku. Tak, hele, stroj. A motorku. A ještě motorku. A dítě jezdící, jako opravnickou. A já potom půjdu žebrat. Ne, může ručkou. Tak. Ondra někde. Ondru jsem neviděla. Můžeš dostat motorku? Mami. Motor. Nazdar! Jo, ojs! Já mám zapil. Moje záda. Děkuji. Děkuji. Dobrý den, Martin. Jo. Erik, jo? Zdravím. Hele, když tak, Martina, mohl bys ještě natočit jenom tu větu, že bys mi řekla, že bys takhle stál. Mami! Vlaky já bez lokomotivy? Ano, vlaky. Aličko, Aličko, co jsem já? Aličko, Aličko, co jsem já? Vlak. Vlak, jo? No, trošku lokomotiva. Něco mezi vlakem a lokomotivou. Máš polo dlouhý vlasy. Co je Matyáš? Ali? Matyáš? Tady? No. Tam? Aha. Tam? Ano. Teď jsi jak si na baráně. Jo. Tam. Tenhle. Ten tak. Jak se dělá zábradlí. Lokomotiva. Je lokomotiva, jasný. Líza, já. No. No dostaneš, až Dáša přiveze, seš strašně šikovná. Kdo se bude teďka točit na kolotoč? Potřebuji já půjdu. Já nechci. Ty nechceš? 26 kilo. A 953 gramů. Stopuje? Stopuje se to tímhle. Jo. Tímhle se, už je to zapnutý a až to stopne. Jo. Dej mi to. Hej, počkejte. Uhni. S kamerou. S kamerou ty jsi. Tak teď to. Ty jsi trochu blbá.
o hudbě. Jo, je rychle, ježiš. Hej, Dane, na pozor. Na plný toč. Dane. Dane, pozor. Hej, počkej, Eriku, tak já se s tebou musím vyměnit, pojď sem. Tady to bude rychlý. Tak, a jdem. Tak, počkej. Jedeme. Zatačím z toho kolotoče. To nejvíc. Tak, úplně do mrtě, jo? Eriku, jo? Jeďte. Na plný kacky. Jo, na plný, na plný. Když si vystoupá nástup, dveře si zavírají. Ty to je jako to metro. Hej, ne, a to už ne, to bude mrtě těžký. To už ne. To bychom vodli stup a nás tu prosím ukončete. Vesně se zavírají. Tak, jaký to je pocit, madám? Je, už směrem. To je rychlost. Jo, letíme. Letíme do vesmíru. Asi budu blejt. Šla stanice. Asi nevystupte. Eriku, mluví na tobě Martina. Jo. A mě to asi neunese. Jo, a jo. Tak, někdo. Tak vy dva malý slyšte. No, jděte vy dva. Já nejsem malej. Ale uděláme domluvu, nebudeme točit rychle. Aličko už ne, Aličko už ne. Teď já budu točit. Počkej, počkej. Počkej, pojď tady. Ale a nesmí to točit rychle, nebo spadnu, jo? Jo, jo. Tak, můžeme. A pomaličku. Na kterou? Hej, tak to, já to rozsočím. Ne, na tuhle, pozor, ne, já točím. No tak to. Neboj. A pomalu. Pomalu. Říkej si. Pomalu, je tu Alička a kamera. Dobrý, takhle. Ačka, já tam mám ruku, to je blbý. Počkej. To trošku dál. Takhle. Druhá, ty krát. Jako pomalej, ne? Když tak řekni, Dano, jo? Dobrý. Já se mi nevím, Dan. No, jinak, jak se povědu. Dobrý, tak, a ještě jednou. Teď já točím. No to bych tě nedovolil. Můžeme. Aha, aha. Já mám ráda fialovou, strašně. A víš, že tam je fialová, je barva blázu? Ne, ne, fialová znamená, že chceš být tou zrovinou, že začká být sama. Tady mám červený, počko, co je Alka. Takže jo? Tak mladý pane, zkoušel jsem něco najít v tomto zakletém lese, ale bohužel jen tak málo hub. A ještě k tomu, mravenci mě otravovali celou dobu, takže jsem celý poštípaný. No, to nestojí mě za to tam chodit. Jo, to ne teda. Takže nebude smaženička. Nebude. A ještě jsou takový červivý, možná některý. To začátkem týdne bylo lepší, co se týče hledání hůb. Můžete? Tak na zdraví, jak se nám tady líbí. Tak mají stále tak dobré pivo jako do posud. Dobře, dáme reklamu. Vidím tě. Se kterou nedostaneme za plací. Tak můžem? Tak na zdraví a na zbytek toho pobytu, ať se podaří film. Co je?